Dobrý den, já jsem T.O. a teďka si dáme trochu Slendra, takže se připravte, bude to jízda. Tak jo. Já se bojím už teď, no je to tak, ale budu se snažit to nezabodnout hned na začátku. Musím říct, že tahle hra má tu atmosféru vážně dobrou. A i když Amnesie má taky, akorát, že tohle je, že jo, freeware, no to si děláte prdel hnedka takhle ze začátku. No tak, budu to muset zamítnout, takže se poseru, dobře, dáme to, ale ještě předtím se kouknem takhle k těm cisternám. Takže doufujeme, že tady něco bude, protože mi se do těch umývárek nechce. Ale jako asi tam teda budu muset, no. Jakož se Slendra fakt bojím, tak... Kurva. Tak jdem na to. Dobrý. Ale sakra, kde je ten papír? To tady poseru. Já myslím, že teda on jako po mně začínají teprve až když se beru ten první papírek, no, ale jako asi to je spíš i tím časem, jakože jak dlouho to hrajete, takže bych to měl udělat co nejrychlejší. Já nemůžu uvěřit tomu, že jsem to prostě, že to prostě hraju jen tak sám od sebe, protože to já většinou nedělám. Hraju to na střední asi grafiku, protože můj kom není zase tak výkonný, jak kdyby to hrál na nějakou vyšší s tím frapsem, tak by mi ten komp asi vybouch nebo něco takového, takže do prdele, on to tady nikde není. No, lidi, tak asi budeme muset jít do těch umývárek, no. Bohužel. Počkat, tam se trochu vypadá jako papírek, to by bylo super. Ne, to se to jenom leskne. Tak jo, tak se připravte, já jdu na to. Ty krávo. Ty vole, já jsem v píči úplně. Jsem v řiti. No. Ne, to si nesmíš dát. No mě nemáš hajzle. Jsou ty umývárky, ty vole, tak obrovský. Hrozně, jak je to velký. Židle. Sakra. Tady snad něco bude, ty. Nebože, prosím. Jo! Jo!
Ha. Jo. Jsem dobrý. Mám to. Ty vole. Do píči. Kde seš ty, zmetku? Ty, to šumí. I když jsem ho neviděl teda, tak asi byl blízko, takže já vezmu roha. Já beru roha. Ty krávo, ale umývárky mám za sebou, Slendra, můžeš mi políbit prdel, hajzle. Tak to asi vezmeme tudy teda. Ne, tak tudy. Ty, kudy jsem přišel? Jo, tudy mám to. Nebo ne? Skra... Já na to seru, já to vezmu prostě lesem, jako... Se otáčím. Dobrý. Ne, ale tady je cesta. Dobrý. Víc. Sere, že neumí sprintovat s tou baterkou. To je docela reálný, že sprintuje s baterkou, si myslím, jako. A to by, že opak zase nebyla taková sranda. Ježišmarja. Kdy už něco bude, třeba tunel nebo něco. Tak máme ještě 15 minut, než někam půjdu, takže musím si... Jo. Takže by byl za mnou? Ne. Fuj. Jsem rád, že tam nebyl. Byste viděl. To byla mlha asi jenom. Teď to šumí. Kde je ten hajzl, kde je? Vidíte ho? Já ne. Teď to zase šumí. Ty vole, ono to šumí. Jo, já jsem totiž tady u tohohle dilda velkýho železného. Dobrý, prosím. Teď bych docela chtěl, aby tady něco bylo. Vážně bych to chtěl. Jo. Papír, vole, mám papír. Jo. Tak ho 2 z 8, to je dost málo. Kde? Já ho nevidím. Oh no. Kde byl? Dobrý, já ho nevím. Do prdele, kde byl? Do prdele! Kurňa! Tak nic, tak asi končíme, škoda, že jsem ho teda neviděl, ale aspoň už mám za sebou, tak nazdar, zase u nějakého jiného let's play. Čaute.